building the house when we were bad to bad! Dobrý den, vítejte u dalšího, myslím, že třetího videa z Postal dvojky. A bude to dneska trošku informativní, ale až se dostaneme do hry, až se to všechno načte, tak se zas vrátím. Takže zatím. Takže jsem zpět. Takže, jak jsem říkal, bude to lehce informativní. No, lehce. Po dlouhé době se stočím, kdyby nepoznal můj krásný hlásek, jsem Andy Zapp, samozřejmě. Vidíte vole. A tohle je kanál Game Gang. Co bych povídal? Můžete vidět, že se mi to docela laguje. A tak dále. Umři. Já nechci už vidět tvoji hlavu blbou na tvojí hlavě. Na tvojím krku. Výborně. Byl těsný. Čau. Jinak dneska je poslední den školy. My jsme se... a také pro mě je to poslední den, kdy jsem byl na základce. Je to strašně divný, když 9 let chodíte do jedné třídy s několika lidma a prostě najednou ze dne na den už ne. A jinak asi tak za 3 hodiny, možná víc, půjdu na rozlučák, tam si popovídáme. A tak. Proč teda teď jsem dlouho netočil, protože jak vidíte, že se to vlakuje, prostě to je největší důvod. Nějak se mi zasekal počítač, nevím čím to je, jestli je starý, nebo prostě nevím, jestli se mi tam nenainstaloval nějaký vir, který ještě antivirus prostě nenašel, prostě mi to tu zasekává, nebo mám přeplněný hard disk, fakt nevím. Zkoušel jsem všechno, defragmentovat disk, odmazat nějaké věci, odinstalovat pár her, zase defragmentovat a tak dále. Prostě stejně se to furt stejně laguje. Takže... takže... ten největší prosar, že jsme prostě lagujou hry a díky tomu prostě nemůžu točit, jo. Takže... nejspíš řeknu brachu, jelikož ten to umí reinstalovat ten počítač celý a to by z největší pravděpodobnosti mělo to stačit, protože právě když jsem začínal točit, tak se mi taky docela sekalo počítač, nebo když jsem ještě netočil, já nevím. Plácnu dva měsíce před začátkem točení, tak jsem měl taky strašně zasekaný kom, tak jsem to zase potřeboval reinstalovat. Já myslím, že když každý rok prostě budu reinstalovávat počítač, tak to bude. Takže já ještě řeknu bráchovi, nevím, tak a tak tohle to by mělo být poslední video před reinstalovací notebooku. A tak, no, čoky, au, no, a tak, no, kde to jsme, no, takže to bylo info, no, to prosadíte, přes cecky. takže přes prázdniny vlastně teď druhý týden v červenci nebudu doma, budu na dovolené, takže opět nebudu vydávat, takže tak.
No a takže tak za 2 týdny by... Au, au. Takže za 2 týdny tak by mělo být zase nové video. Tak a tohle to točím jenom fakt, abyste věděli, že jsem fakt ještě nehodlám skončit točit. Nikdy, nikdy. No. Takže. Tak. Zapálíme to. Zapal to. Tak. Ne. Tak. Ježiš, ty jsi nám nějak splála. Jsi zcela, jau, mě si zapalovat nemusela. Dámo. Jo, tebe teda pěkný, to jsem si vždycky přál, abych tady uhořil pej, poslal dvojice, ne, pej dvojice, poslal dvojice. No takže, budu muset ten počítač trošku udržovat. Čau policajtko, paní policajtková, paní policajtová. Takže ty jsi taky pěkný kvítko, veď, tak ti, jak si jde. Jak si vykračuje, zvuk, všechno v pohodě, mám všechno v prdeli, protože už jsou prázdně, pane, no, takže tak. Takže tak, takže tak přibližně za 2 týdny by měly být zas videa. Myslel jsem, že bych třeba ještě točil z Xboxu, jakoby. Au, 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 au. Punťo, punťo, nech toho, punťo. No, takže tak. No a jinak, kdo třeba jede, když nečekám, že by někdo zas jel, na Basin Firefest v Plzni, někde u Plzně, někde to je. Tak, tam budu, tak mě můžete třeba potkat, jo. Pane bože, já si zahraju na strašnou hvězdu, je to strašně slavný, přitom já budu slavný, až budu mít kapelu. A tak. Čau Buňťo. Čau Buňťo. A ven si to. No, takže tak. No. A ještě se musím přiznat, že točení mě docela přestalo bavit, nebo jakoby prostě mě to už tolik nebaví, jako mě to bavilo dřív, prostě když jsem začínal, to bylo, já nevím, do listopadu, fakt to byl masakr, mě strašně bavilo. Čau. Tak, je to všechno, ještě bych chtěl reagovat na Eudolfa, nevím proč odcházíš, ale tak je to tvoje volba, nebudu ti to kazit. Takže to je všechno a naschle.